Ahoj děti, pojďte se se mnou a s bambuláčkem. Ahoj děti. Naučit abecedu. No a kde jinde, než na tomhle bezvadném místě? Tak se tam pojďte podívat se mnou. Dobrý den. Dobrý den. To je ale krásná chobotnice. Fialová chobotnice. No a tohle, to neví co je. Tak jdeme dál. Je, děti, to je ale nádherné zelené autíčko. Tak víte co? Pojďte se mnou projet. A jedu. To je paráda. Bambuláčku, dívej se, jak jedu, pozoruj mě. Ahoj, Kájo, přidej, rozjeď to pořádně, ahoj. A jako autíčko. Děti, tak víte co? Tak se teď půjdeme podívat dál. Co to tady je? Kájo, co to máš? Bambuláčku, to jsou brýle. V jako brýle. Je, Kájo, můžu si je taky zkusit, prosím. No jasně, tak já ti je nasadím, jo? Je, tobě ale sluší. Tak jdeme zas dál, můj bambuláčku. Bambuláčku, co to máš na hlavě? To je, Kájo, cedník. A máme další písmenko C. Cedník. Já skáču a mám deštník. D jako deštník. Co to tady voní smradlavě? Co to je za vůni? To je sýr, ementál. Je, a máme další písmenko. E jako ementál. Je, tady byl asi děti bambuláček. A on tady nechal svoji flétničku. No tak to máme další písmenko. F jako flétnička. Tutut, brm brm brm. Bambuláčku, kde pak jsi? Pojď si se mnou hrát. Kájo, tady jsem. Bambuláčku, co se ti stalo? Ale prosím tě, Kájo, mě praskla guma u kalhotek, to je strašný. No tak to nevadí, tak to máme aspoň další písmenko. G jako guma. Jo, houby, Kájo, pojeď honem. Kájo, podívej, houby jako u mě doma v lese. A máme další písmenko, H jako houby. A na ty houby já mám zrovna chuť, tak to máme další písmenko. Chá jako chuť! Co to máš, bambuláčku? Kájo, já jsem našel igelit. Že ty myslíš igelit? I jako igelit. Tak co kdybychom ho společně vyhodili do plastů? Tak jdem na to. Páni, to je krásná palma. Pod palmama, mama. Je, padá kokos. To není kokos, děti, to je jablíčko. Je jako jablíčko. Co to tady máme, děti? To je kolotoč. K jako kolotoč. Co tady děláš ty, bambuláčku? Kájo, já tady řídím letadlo. Je. L jako letadlo. Letím. M
noha, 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 noha! N jako noha! Nazdar, kámo! Ty máš ale velké oko! O jako oko! Bambuláčku, proč máš ponožky na rukách? P jako proto! Kájo, tady hraje nádherně rádio, viď? Jo! R jako rádio! Hele, slon! Krásný šedivý slon! Tak to já se na něm hned projedu! Já jedu na slonovi! S jako slon! To je jízda! Já skáču na trampolíně! T jako trampolína! A lítá tu ukulele! U jako ukulele! Tak si na něj zahrajeme! Z ukulele na trampolíně! To je jízda! Jedeme, Kájo! Jedeme! Hurá! Máme všechna písmenka za sebou, viď? No ještě nemáme, bambuláčku. Ještě přece Z. A jo. Třeba jako zmrzlina. Z jako zmrzlina. Mňam, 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 mňam. Tak ahoj, děti. A uvidíme se zase příště.